Tak, tady je Gulaby z rituályomlazení.cz. Já tady mám svoji laboratoř dneska. Trošičku je halo, to asi snad nevadí. Dneska je ten den, kdy vám chci natočit transformaci vlasů. Protože jsem se rozhodla, že tenhle ten díl bude poslední. Spousta z vás jde se mnou tu velkou dlouhou cestu transformace vlasů. Vy mě jste viděli od těch nejsvětlejších, vyšisovaných mořem a sluníčkem, úplně téměř bílých vlasů, které mi vždycky udělá léto. A taky jste mě viděli skoro černýma vlasama, které mi udělala henna. A moje barva je trošičku tmavší, než je tady ta, vlastně taková jakoby hnědá, kaštanovou hnědá, možná středně hnědá. A já jsem moc šťastná, že vás vítám u tohohle posledního dílu a že to stíhám natočit předtím, než Masiry narosky, než odletíme na Fuerteventuru, než prostě se všechny věci udějou. Protože jsem vám ho slibovala hodně, hodně dlouho. A jsem moc šťastná. Dneska jsem teda přišla zase ze zoo. My jsme se fakt v tom zoo teďka vědomě mantrujeme, čistíme. A samozřejmě se radujeme se Siri z její lásky ke zvířatům. A takže moje vlasy samozřejmě nejsou po nějaké kůře, šílené prostě stylingu, abych se vám tady ukazovala v té svojí největší asi jako umělé kráse, jo. Že takhle vypadají moje vlasy po větru, po sluníčku, po podčepkou a prostě v zoo, jo. Surikatu dneska, Irenko si na vlně, protože Sirinka si dneska k svým zítřejším narozeninám koupila právě surikatu jako mončičáka, jako zvířátko plyšového, tak jsme podpořili tímhletím zvířátka. A je to zvláštní, protože my tady v Ostravě surikaty nemáme, ale máme tady ty plyšáčky a ona zrovna měla ta surikata miminko, tak Sirinka si vybrala tohle. Tak, ale teď už k věci, protože se tady vídáme s ženama, které jsou stejně jako já nadšené z přírodní krásy. Máme různé heblátka na obličej, máme tajský zázrak, kterým si jakoby doplňujeme a energetizujeme celé tělo. A dneska jsem tenhle díl zasvětila především, abych vám fakt řekla, co pomáhá na hustý růst a rychlý růst vlasů. Jaké jsou pro a proti různých věcí. A chtěla jsem vám dneska skutečně ukázat to, k čemu jsem došla. Tohle to si myslím, že je pátý díl. Sluníčko mi ještě jakž tak svítí, takže pojďme se vrhnout na to, abych vás naučila svůj recept. Protože vám dneska řeknu všechny možnosti, ke kterým jsem došla a hlavně k věcem, na které jsem hodně myslela. Všechno, přátelé, dokáže být biznis. Všechno, úplně všechno, na co si dovedete přesně. Včetně duchovna, včetně spirituálního růstu, včetně guruovství, včetně už lidi spančovali fakt úplně všechno. Přesto všechno, existuje pár věcí, které bych ráda vám řekla i o vlasech. Vyrojilo se hromada blogerek, tak jak to bylo prostě ohledně face gymnastiky, ohledně masáže gua shou a podobně. Prostě každý je hnedka vlasová blogerka, stačí, abyste měli prostě svoje vlasy dlouhé a už můžete dělat blogera, můžete mít svoje online programy, můžete prostě ty ženy ovlivňovat a tak. A já jsem dneska s váma chtěla hlavně sdílet to, že vy si můžete být svoje vlastní vlasová blogerka a můžete si opravdu dopřát krásné přirozené vlasy. A především to, že vaše vlasy nemusí být chemie. Nemusí to být chemie ani v momentě, když si chcete odbarvovat vlasy, protože už dneska existuje hromada kosmetiky, hromada jako chemické a odbarvující kosmetiky, kterou můžete prostě ty vlasy odbarvit velice šetrně, protože už i ta je dneska v těch značkách, které jsem vám jmenovala, Ovej, Natulik, máte možnost si to objednat, máte možnost, třeba já objednávám svůj Ovej v Chorvatsku,
Radím se svým nejlepším kadeřníkem Ondrou Horvátem, který má velký, krásný ateliér Felix, který sídlí v Ostravě, v centru. Ale na péči už nevyužívám vůbec nikoho, protože péči si dělám úplně sama a zbožňuju. Otestovala jsem pro vás, opravdu jsem otestovala za toho čtvrt roku, co jsme se neviděli a neslyšeli, tak jsem otestovala asi 4 značky. Nekecám, 4 značky prostě prošly mýma rukama. Já sama vlasy mám prostě odbarvené ovejem, vidíte sami, že ta kvalita teda je velice pěkná. Tady vidíte pruh, který jsem značkou Indians nanesla tmavě hnědou henu, která měla příměs indiga. Velice těžko se toho zbavuje, používala jsem citron, povyprávím vám potom příběh, ale teď se vrhneme na ty recepty. No a takto vlastně vypadají moje vlasy po půl roce. Nezapomeňte na to, že jsem ušla kus cesty k heně a pak se těžko, díky tomu indiku jsem se hodně špatně dostávala zpátky ke svým světlým vlasům. Jak to teda vlastně vidím a vnímám já, moje osobní zkušenost, to, co jsem vám chtěla říct a tak dál. Hele, úplně jednoduše, já jsem prošla prostě americké blogerky, anglicky mluvící blogerky, od španělských přes korejské, protože korejské a i asijské blogerky mě taky hodně zajímaly, oni hodně pracují s rýžovýma věcma. A až nakonec, jenomže my tady máme trošku jinou rýži, že jo, a my máme tu genetickou a takovou jako slabou, a rýžový olej a tak dál jsem prostě trochu musela taky testovat. Pak jsem vyzkoušela opravdu Soapory, úplně úžasnou značku, totálně přírodní Soapory, koupíte vy Slovenky, máte štígro, že to koupíte na Slovensku. My Češky to tady v DM-ku nemáme, ale máme to na českém webu, díky Lence, vlastně moji kamarádce, která taky docela hledá. Zjistili jsme, že fakt máme prostě tady máme webovku a značku Soaporiu, můžete koupit 100% přírodní, absolutně super značku, můžete koupit prostě na webu a objednat si domů, jo? Tak, ale to, co jsem vám chtěla říct, a jsou to docela hodně, je to, jakým způsobem my tady můžeme pracovat sami. Protože přišla jsem na několik, a je 10 rad, které bych vám dneska ráda řekla, jak fakt prostě si svůj blond udělat pěknou, aby byla prostě hezká, leskla, abyste ty vlasy měli prostě krásné, jo. A takže je takových 10 bodů, ale potom chtěla jsem vám pomoct zaprvé prostě s těma testovanýma značkama. Já jsem prostě došla do bodu, že miluju Kady. Já zbožňuju Kady, značku Kady, která prostě má opravdu pro mě nejlepší pečující kosmetiku. Ukážu vám dvě věci, které jsem tam měla. A to jsem testovala Kevina Murphyho, testovala jsem opravdu Soapory, testovala jsem Hristin a různé značky prostě. A já jsem fakt šla k tomu, že mi ta Kady, mě osobně teda úplně zlepšila vlasy, zlepšila mi vzhled během chviličky, a to díky růži, díky rozmarinovému oleji a prostě geniálnímu složení, které ta značka nese. Jo. A ona opravdu nese geniální složení, to je prostě úplně jako jedno velké wow. Takže, přátelé, my si teďka jdeme namíchat tady do té krásné velké lahve, kterou tady mám, tak si jdeme namíchat svůj olej. Tohle to by měla být bod číslo 1 a je to péče pro co třetí den, aby jsme vás nezahltili, na to, aby vám rostly silně vlasy, abyste je měli přirozeně krásné, aby se sami zvelebili. A jsou to věci a jsou to bylinky, které si opravdu můžete namíchat. Proč? Vy nikdy nevíte, i když je ta značka 100% přírodní, 100% přírodní a můžete jí mít fakt krásně, jako fajnou značku, vy nikdy nevíte, jestli ty oleje jsou jako kvalitní. A já mám ráda moc značku Bevit. Najdete ji v popisu. Všechny ty produkty vám hodím do popisu tohle videa, když rozkliknete tohle video a najdete tam popis videa, nikoli v název, ale popis videa, to je hned pod tím názvem, tak tam najdete odkazy.
které si můžete buď kliknout, anebo skopírovat si je do vašeho prohlížeče a tam vlastně je můžete nakoupit. Dávám vám více možností, protože já sama zbožňuju prostě byliny. Miluju, vidíte, že aj tady vlastně jsem si přinesla žluté růžičky, které zbožňuju a které mi tady stráží celé tohleto video. A hned vedle toho mám křišťál, který mi trošku osvětluje obličej. Já jsem dneska prostě fakt nic nestihla, ale už bych vám to nenatočila, už by to prostě nebylo to wow, hrnu se do toho, chci to udělat pro ně, chci jim to říct, otálím s tím a slibuju to 3 měsíce. 3 měsíce vám už to slibuju. Naštěstí, díky tomu, že jsem ten čas si nechala takhle dlouhý, tak jsem tam dneska, kde jsem, jo. Tak, nepotřebujete žádné hairplány, žádné prostě šílenosti, žádné online produkty, pokud si budete vědět, budete se držet prostě pár zásad, které jsou v tom životě. Takže, první věc, namícháme si péči, jo, ať to ještě na to vidíte, já si to takhle dám ještě trošičku níže, ať si můžeme namíchat tu péči, kterou vy můžete používat fakt co třetí den. Vemte si větší kofriček, tak jak to tu mám, protože ta péče je asi to nejdůležitější, co budete potřebovat, aby vám vlasy netmavly, protože po některých olejích s henou, s kárií a tak mi trošičku vlasy tmavly, takže já jsem se uchýlila. Takže buď si objednáte meruňkový olej nebo malinový olej z Bevitu, nebo já jsem teda přistoupila a ten můj recept je trošičku z Veledy, kde koupíte groundnut, což je arašídový olej. Ve velmi vysoké kvalitě. Bevit má opravdu velmi kvalitní výrobky. Takže podívejte se, já už jsem si teda hodně věcí míchala. Takhle se snažím tou rukou, to vám to tady. To je olej, který si teďka beru na pláž, který si míchám. Arašídový olej je velice zvláštní olej. Já jsem ho zkoumala energeticky i fyzicky. Dávám si tady polovinu. Bacha na arganový olej. Není podle Ondřeje, mého velmi dobrého kadeřníka, takže groundnut olej, arašídový olej z Bevitu. Dávám vám odkaz. Podle Ondřeje, mého velmi dobrého kadeřníka, arganový olej zrovna ve vlasech není moc stravitelný. Já si tam teda přiliju trošičku toho meruňkového, protože věřím, že v pecce meruňky za prvé nádherně voní a za druhé v pecce meruňky je opravdu živo a je to speciální péče. A další věc, kterou naprosto miluji z Bevitu, opět dávám tady avokádový olej. Avokádový olej je pro vlasy, přátelé, nejvíc sité vlasy. Jo. Pozor, je to teďka moje péče. Dívejte se, jak husté to je, jak to jako houstne, jak krásná energie z toho jde. Ten avokádový olej vám ty vlasy teda opravdu dost, řekla bych, jak bych to řekla správně. Ten arašídový olej je takový fajn, ale ten avokádový olej je opravdu hutný. Takže to bude péče. Můžete si, kdo nemáte suché vlasy, kdo je máte krásně lesklé a máte je husté, tak nemusíte dávat takhle silný olej. Jo? Můžete tam mít jojobu. Jojobový olej z Bevitu, zase naprosto dokonalá záležitost. Já tady ještě s prominutím teda dám si tady další věc, kterou naprosto zbožňuju. A to je, z Bevitu jsem si koupila aloe vera. Jo? Aloe vera je v prášku. Takže já tady naberu s prominutím trošičku toho prášku a nasypu si to do toho oleje. Nechci, abych tam měla nějaké zobulky, ale tím, že to je péče na večer, na noc, já dávám olej zásadně na noc. Aloe vera, přátelé, je. Samozřejmě seženete i olej, má to Bevit. Ale já preferuji ten prášek, protože vnímám tu dužinu důležitou a ono vám to upraví kvalitu pokožky. A to se dostáváme k bodu 2. Bod 2 je, že nutně potřebujete mít kvalitní pokožku, abyste měli kvalitní vlasy. Kdo má lupiny, šupiny, komu rostou tenké vlasy nebo nerostou husté,
nebo máte kouty, vždycky si pamatujte, je to o pokožce. Pokožka je základ, takže druhý bod tohoto, první bod je, že dáváme jednou za 3 dny, v případě suchých vlasů, v případě dobrých, kvalitních vlasů, aby se neroztřepily konečky, máte tady tenhle ten jednou týdně, jo, na noc. Tahle ta péče. Já osobně, přátelé, si to budu dávat, podívejte se, jak to vypadá zatím, je to takhle hezké dvojbarevné, nahoře vidět ta aloe. Já si budu brát před tím, než skočím do moře, tak si budu dávat ten olej a budu ho spát na tu hlavu vlastně celou dobu, když budu plavat v moři. Já jsem tohle to nevěděla, proto jsem měla ty vlasy takhle suché. My jsme hodně často s Honzou na natáčení, milujeme moře, cítíme tu energii toho moře a vždycky, bohužel, se stalo to, že jsem měla ty vlasy suché díky tomu, že se hodně potápím. Nejsem taková ta žena v těch bikinkách, která stojí u moře a pak opatrně plave vlasy v drdůlku. Nejsem já. Já jsem mořská pana, která skáče s otevřenýma očima, plave celou dobu, prostě hromadu dechu vydržím pod vodou, takže já jsem prostě divoška. A proto potřebuju tu péči, protože když máte odbarvené vlasy, vždycky, když je máte odbarvené hlavně, jo, tak potřebujete opravdu hodně, hodně oleje, ať se vám ty vlasy netřepí, ať je nemáte prostě po létě zbytečně jako zničené. Takže tady jsem dala základ. Toto bych brala jako základ. Teď budete potřebovat na našem serveru, který máte e-shop.rituali-omlazení.cz, najdete to nejdůležitější na světě, a to je rozmarínový olej, který zhustne vlasy a velice silně, ale opravdu velice silně vám a rychle po něm budou růst vlasy. Jo, je to naprostá bomba. Takže, miláčci, kapus D, 10, většinou do těch malých 30 ml, já kapu 10. Tady do těch většinou míchám 20, jo, 20 kapiček. 20 kapiček rozmarínového oleje na našem e-shopu. Naprostá bomba. Rozmarín samozřejmě můžete natrhat, já to budu v létě s váma dělat. Ukážu vám, jak se dá uvařit rozmarínový olej, který budete používat celé léto. Je to bomba na ty vlasy. Rozmarínový olej ještě navíc zabraňuje třepení vlasů. Takže naprostá bomba číslo 2. Potom si u nás v našem e-shopu e-shop.rituali-omlazení.cz můžete koupit esenciální olej nejvyšší kvality z hvaru, slaměnka. Velice zvláštně voní, hodí se k rozmarínu. To je svaté trojice, kterou vám tu dneska dávám. Opět kapu 10 kapek, ne tolik jako toho rozmarínu. Toho rozmarínu byste měli mít jakoby nejvíc. Ale opravdu do 30 ml si dejte maximálně 10 kapiček rozmarínu a 7 kapiček třeba toho té slaměnky. Další věc, kterou já tady používám, tak je, počkejte, růže. Růži nemáme, ale máme z Bevitu velice, velice drahá věc. Rosa Alba. Mám rosu Centifoliu a rosu Albu. Proč používám růži? Protože růže silně hydratuje. Takže tady toho určitě, když to stojí tolik peněz, tak to nebudete vykapávat jako velmi. Ale vy si ten růžový olej můžete dát samozřejmě i do vašeho balzámu na obličej, do opalovacího krému přikápnout třeba dvě kapičky, úplně vám stačí. A růže velmi silně hydratuje. Takže proto já mám ty vlasy. Po tom všem, co prošli, vemte si z blondu na henu. Z blondu, který neměl dostatečnou péči, připomínám, jo? Ty moje vlasy neměly péči. Z blondu na henu a z heny velmi těžkopádně zpět. Několik odbarvování, velice silné masky s citronem, hromada odbarvování. Takže já jako teďka všichni hejtry zastavím, když řeknu, no ale ty jako ty vlasy nemáš za což tak. Hele, na to, že to bylo tolikrát odbarvované, musel to Ondřej i střihnout, já jsem měla mikádu téměř, jo, tak ty vlasy jsou boží, s boží kvalitou a můžu vám říct, že jsem jako neměla nikdy takhle lesklé vlasy. A teďka vlastně jsem opravdu vděčná Kády za péči, ale samozřejmě i mému umu. Vidíte, tahle ta moc nekape, takže já ji tady takhle nechám ponořenou a uvidíme, jestli kapne.
Božskou. Takže další ingredience je růže. Růži potřebujete hodně na hydrataci a opravdu to nepodceňujte. Já vím, že třeba ta jedna růže vás bude stát více, ale opravdu ji zamícháte úplně do všeho a ona úplně ta pleť v létě. Tu růži potřebuje víc než cokoliv, protože ona ji bude s tou slaměnkou psát. Takže vy normálně vezmete slaměnku, vezmete růži a nakapete si to ještě víc do toho našeho balzámu, třeba pár kapiček, nebo si prostě uděláte svůj vlastní olej, jo? Tak, bez růže nic, jo? Bez růže je to prostě blbě. Takže máme tady rozmarín ještě jednou z našeho e-shopu. Z našeho e-shopu najdete i slaměnku, je to tam ve vysoké kvalitě. Jedna z nejvyšších, co znám, protože my to opravdu bereme od Grga, který je z Hvaru a on má jedny z nejkvalitnějších. Potom vlastně z Bevitu miluju ten základ plus ty růže. Tak a teď tady mám cedr. Himalajský cedr z Bevitu, který jsem si připravila proto, že i cedr dává, a tam můžete dát fakt jenom 3 kapičky, že i ten cedr dává těm vláskům cipřiš, cedr, to jsou prostě 2 ingredience, které pro vlasy jsou velmi blahodárné. Jo? Takže já tady kapnu 1-2 kapičky. Tady tohle to jsou ingredience, které zase až tolik nepotřebujete. Já bych řekla, že svatá čtveřice je opravdu, rozmarín, ten je naprosto nejdůležitější, ten vám, ten dáte normálně na to, abyste si masírovali hlavu, to vám ukážu, a zároveň vlastně, abyste bránili tomu, on fakt obaluje krásně ty vlasy a předchází třepení. Roztřepenýma konečkama už neuděláte nic, ty musíte ostříhat. Jo. Levandule na našem e-shopu najdete zase od Grga levanduly, kterou doporučuji dát v 7 kapičkách, pokud máte 30 ml, a ve více kapičkách, pokud máte takhle velkou nádobu. Já fakt prostě si budu ty vlasy olejovat jako blázen, jo. Ale to nejdůležitější je opravdu rozmarín, slaměnka, růže, levandule. Zbytek věcí prostě je super, jo, ale není to tak důležité. Tak a teď pozor, teď se pořádně chyťte. Já mám od Grga, a nevím, jestli to Honza už na ten e-shop dal. My vám to tam, myslím si, že to tam je. Je to limun. Je to citron. Divoký citron, který vlastně prodáváme jako esenciální olej, ale máme ho i jako balzám. Takhle jako balzám. Najdete ho u nás na e-shopu. A tenhle ten citron byste měli kápnout, když chcete světlé vlasy. Tak já ho tam třeba, pozor, ale sranda největší je, to vám nikdo neřekne, že bez citronu, bez vitaminu C, jakákoliv flaštička, ingredience a prostě maska na vlasy nebo na obličej se nedostane do té kůže tak dobře. Takže garantuju vám, že pokud budete mít trošku citronu v tom, tak to je naprostá bomba. Jo, teďka to vezmu, teď to budu míchat, já to mám skleněné. Trošku se bojím, co v letadle by mi s tím udělali asi. Možná, že si to potom přeliju, uvidím, jestli si to přeliju do něčeho plastového. Ale prostě takhle vypadá moje péče na vlasy. Je to naprostý jako unikát. A teď si vemte, že vy si ty vlasy, když si je budete vlastně olejovat, tak si je naolejujete. No a teď jsem je zacpala právě, proto je dobré nedělat to tou aloe vera, protože potom dopadnete jak já, že jste si to nabrali tím bílým a vlastně jste, a jo, už něco jede, musím to asi hodně rozjedet, a už to jede. Hele, takže takhle já si to dám. A teď se podívejte, protože teď vám to ukážu. Já si to takhle nadám na vlasy, před váma, jo? Mně to nevadí. Před váma si to takto dám na vlasy. A stačí, prosím vás, troška, ale je potřeba každý ten pramen vzít pořádně a opravdu to je takto, aby to bylo vevnitř, ve středu i vzadu. A na každé straně, jo, ono to docela, nemusíte fakt tím jako čahrat, jo, není třeba to nějak jako přehánět, ale je důležité tam, kde fakt cítíte, že je třeba, aby ty vlásky, nesmíte dostat tolik kapek toho esenciálního oleje, aby jste ty vlasy
jak bych to řekla, abyste ty vlasy zbytečně neponořili do toho oleje moc, jo. Tam je fakt třeba, aby oni byly. A teď, důležitá věc. Vy potřebujete, aby se ten olej dostal především do těch kořínků, protože ten rozmarín způsobí to, že ty vlasy budou úplně, ale naprosto geniálně růst a budou růst husté a rychle. Jo, takže to je důležité. Jenomže, když to uděláte prstama, samozřejmě není to špatně. Já na to používám náš tachyonizovaný hřeben. A proto mám ty vlasy takhle rychle dlouhé. Vemte si, vy, kteří sledujete naše storyčka, tak jste přece donedávna viděli, jak mi ten Ondřej udělal krátký proces. Že to opravdu ty vlasy jako hodně ostříhal. On to musel ostříhat kvůli té heny, hena jde dolů, krásně. Hena po několika citronech prostě půjde dolů. Ale já jsem to udělala 10krát a mi zůstaly modré vlasy z indiga. Protože některé značky obsahují ty tmavé vlasy, ty tmavé heny, obsahují indigo, aby nebylo rezavé, aby ty vlasy nebyly rezavé, takže ona má obsah indiga, aby stlumila tu červenou, která je vlastně přirozená pro henu. Jo? Takže aby vám vlasy nepadaly, potřebujete mít dobrou pokožku. Na tu pokožku je nejlepší aloe vera, na tu kvalitu, to jsem už pochopila. A je velmi důležité si takhle jednoduše namíchat věc. Já jsem viděla americké blogerky, které měly vlasy až po zadek a měly je odbarvené a blonďaté. A za všechno vděčili především rozmarinovému oleji. V nejlepší top kvalitě, většina z nich si to teda vařila z toho rozmarinu z léta. Já vám pak ještě řeknu, kdy vařit, jak to vařit, jestli v ubývajícím, v přibývajícím měsíci ho trhat. Jo? Na tom je taky hodně závisí. Tak a teď potřebujete minimálně 7 minut každý den prostě masírovat vlasy tím hřebenem. Vždycky si ho umýjte zrovna. A vy to potřebujete udělat hlavně tehdy, když nepoužíváte olej, tak ho budete potřebovat mít umytý, jo, ten hřeben. On je nejpříjemnější a velmi účinný právě na tu masáž té hlavy. Nezapomeňte, fakt jako všude, hlavně ty boky, tady fakt jako ubývá potom vlasů, potom jak budete mít více toxinů, budete třeba, jako lidi budou říkat, vy stárnete, ale vy nestárnete, vy jenom máte prostě více toxinů na ledvinách, na játrech a tady vám prostě budou třeba se dělat nějaké velké, jo, tak ty boky třeba někomu vypadávají naopak zase kouty, takže můžete jet jemně, velice jemně, ale ten hřeben je prostě božsky vytvarovaný. Toto je, přátelé, základ. Bod 3. Základ je masáž hlavy. První je ta péče, ten bod 1 je ten namíchaný olej, který jsme si teď spolu udělali. Je tam opravdu svatá čtveřice, je tam rozmarin, kterého je nejvíc. Je tam slaměnka, je tam růže na hydrataci a je tam levandule. Levandule je všeobecněna. Pokožku hlavy vám srovná a je tam samozřejmě trochu toho aloe vera. Ale vy si můžete opravdu do toho ještě dát ten cedr a cipřiš. Je to takové jako pěkné, jo? Ale to jsem vám jako řekla jako bokem. Kdo má samozřejmě hydratované vlasy, ale to taky nemá každý. Hydratace v těch vlasech je důležitá právě. My máme vlhkost malou tady a jako většina z nás žije prostě v teple, vyhřívaných právě domcích a tak. Takže to není až tak dobrý, jo? Tak, druhá věc, na kterou jsem přišla, že já si teď s prominutím teda udělám z vlasů takovou hrčku, kterou zadělám takovým pěkným, říkajte, takovým mým hřebenem. Tak. Myslím si, že to jde. A nadzvednu trošičku, abyste mě zase viděli. Tak. Takže to podstatné, co jsem vám chtěla říct, je, že vlastně masáž hlavy, těch 7 minut, to musíte obětovat. A když už budete, můžete klidně projet vlastně obličej. Další věc zajímavá, na kterou jsem přišla k bodu 1. Kdo nechce, kdo fakt má enormně suché vlasy, jo, enormně suché vlasy,
lepší než olej, protože olej potřebujete trošku navlhčit ty vlasy. Já jsem je nenavlhčila, vy si je navlhčíte, ale úplně jemňoučce. Je dobré třeba je postříkat. To, co byste měli udělat před péčí číslo 1, je, máme na e-shopu bushing. Já to velmi doporučuji, nastříkat před každým olejem, nastříkat vlasy tady tímhletím, touhletou vodou pleťovou, kterou můžete postříkat pak jako obličej, dekolt. My potřebujeme vláhu, jako květiny. My to prostě, já tam vždycky přistříknu prostě naše pokojovky doma, nebo prostě ten olej se potřebuje trošku navázat na vodu, aby vám ty vlasy nevysušoval. To je úplně podstatné, takže pojďme si říct, jednička je dokonalá a pokud používáte tenhle olej, měli byste používat bushing. Kdo má spíše sklon k roztřepeným konečkům a k velmi suchým, zničeným vlasům, doporučuji náš hydrolace slaměnky. A předtím, než nanesete ten olej, tak to postříkat s tím hydrolátem ze slaměnky. Jsou to, hele, Češky nejsou zvyklé moc pečovat o sebe. Já ve Francii viděla prostě ty ženy, jak chodily na ty kliniky a tak. A pak jsem je viděla, jak doma měli hromadu té různé kosmetiky. Ale taky jsem viděla takové kultovní krásné ženy, které byly velmi jemně upravené, neměly ty šílené botoxy, řasy až někde na zem a ani obočí protetované 10 000krát a pořezaný nos. A byly fakt krásné francouzsky takového toho starého typu, jak jsme byli teďka v Paříži. A viděla jsem vlastně kamarádku, tam mi říkala, hele, ale oni fakt žijou jako úplně jednoduše, dívej se, takhle vypadá jejich jako koupelka. A oni tam mají hromadu, jako oni mají sušené růže, to podle feng shui není úplně dobře, levanduly všude a mají tam ty přírodní olejčky, které si míchají sami. Ty jejich flaštičky a ty flakonky vypadají podobně jako moje, jo. Takové krásné flakonky. Takže to jsou, prosím vás, francouzsky a jsou to přírodní ženské, které jsou velice jednoduchá krása. Už to neplatí do Francie, do Paříže, už uvidíte opravdu vliv Rusek, Ukrajinek, které prostě přináší takovou tu boostovanou krásu těch řás obočí a velkého make-upu. A prostě z celého světa jde trochu ten tlak na tu dokonalost. Jo. Tak, a teď vám řeknu další věc. Takže bod 2 byl pokožka. Vlasovou pokožku je potřeba opravdu hodně masírovat a opravdu jako tachyonizovaná energie, nevím, jestli jste zkusili, pokud to máte na obličeji, používejte ho i na hlavu. Tím, že budete masírovat tu pokožku, je to úplně klíčové. Je to, kdybyste nepoužili bod číslo 1 a použili jste pouze tohle, tak vám ty vlasy porostou dvakrát tolik. To vám garantuju. Prostě vždycky je masáž víc, než to, co tam do toho dáte. Ale tady jsme spojili to, že to do toho vlastně zamasírujete, vy ten olej, do toho zamasírujete, to znamená, že on prostoupí do těch ještě spodnějších vrstev a je to naprosto, naprosto klíčové a geniální. Takže to byla pokožka. Třetí věc je ta masáž, jo? Takže já doporučuji opravdu tachyonizovanou energii, prostě, která je energie počátku, trošku si o tom něco nastudujte. Na našem YouTube kanále Rituály omlazení tady najdete hromadu krásných prostě videí s tachyonem. Zkuste to, prostě spoustu žen se na něho vyšetří. On má nejlepší recenze, tajské dřevo, tajský zázrak a tady tenhle ten krystal mají nejlepší recenze. Přečtěte si ty recenze u nás na e-shopu a pokud ho máte, připište nám tu recenzi, jestli můžete. Takže takhle třetí věc z toho důležitého je prostě masáž. Jo, masáž je klíč, ona by měla být na prvním místě, nemusíte nic jiného dělat a můžete masírovat a nějakým způsobem prostě ta pokožka se sama sladí, jo. Tak, čtvrtá věc je, pokud odbarvujte zásadně přírodníma barvama, jako je natulik a ovej. Ovej seženete, dáte ovej, koupit ovej barvy v Chorvatsku. Do tohohle popisu videa vám dávám odkaz, kde to kupuju já a e-mail, v kterém se v angličtině můžete domluvit. Pro odbarvení 1:1 potřebujete H-nektar nebo H-kolor, což je barva, H-kolor je barva a H-nektar, který používám já, je takový tónovač. Já používám ještě šetrnější, to znamená H-nektar.
A k tomu potřebujete tu odbarvující pastu z šalvie a ta je vlastně ve, myslím, 3%. A pak je 6, pak je 9%. Tak já bych vám doporučila tu 3%, pokud chcete takovou medovou blond, pokud jste hodně blond, tak se s nima domluvte. Já si myslím, že 6% je taková jako příjemná, jo? Ale zbytečně možná je to moc. A potřebujete hanek, který já používám 10.1, ať mám chladný odstín. Jo, to je asi to nejdůležitější. Hele, teďka, když to mám, tak to vypadá jako tmavé, jo? Ale to je proto, že na nich mám ten olej a že na nich mám ještě vodu, takže ono to vždycky, ty vlasy prostě, když to máte, nemáte tu platinovou blond, ale máte tu světlou blond, tak ono to vždycky takhle prostě působí, jo. Tohle to vám vlasy nebude stmavovat, což je prostě obrovitánská výhoda. A bude vám to opravdu hodně, zejména ten rozmarín s tou růží a s tou slaměnkou a s tou levandulí, vám to bude opravdu hodně velebit, jo. Chce to dělat, no to se dostaneme. Takže 4, pokud odbarvujte zásadně přírodní cestou, což je ovej, což je natulik. Ovej já znám, natulik příliš neznám. Zeptejte se, googlete, prosím vás, tlačte na své kadeřnice. Pak je ještě jedna cesta, Davines. Davines je třetí málo chemická značka a Ondřej Horvát v Ostravě má na ateliéru Felix už nějakou novinku z Austrálie, zase nějakou organickou barvu australskou, což ji neznám ještě, jo. Ale já jsem absolutně spokojená s Ovejem a zůstávám u něj. Doporučuji vám i Davines, ta je taky velice šetrná a velice příjemná. Není tak moc přírodní, ale je už jako je silná, jo. Ta Davines, pokud fakt chcete jako tu výraznou blond a být taková kočka, tak určitě vám doporučuji Davines, jo. Nechoďte už k starým chemickým barvám. Já třeba osobně cítila jsem vždycky, jak mi to teda hodně poškozovalo, zejména tu pokožku, protože prostě jako to je úplně 101 přírodní barva a chemická barva. Takže to máte bod číslo 4. Pátý bod je zvláštní, přátelé. Konzistence, vytrvalost je klíčem. Vy si můžete říct, Ježiš, Renča má super video, má to páté video na vlastně transformaci vlasů. Bomba. A teď se prostě nadchnete a za 3 měsíce, protože to za 3 měsíce ještě neudělá tolik, jo, že by vám to narostlo po pás, protože když to budete 3 měsíce dělat fakt co třetí den, nebo fakt co třetí den, tak se prostě dostanete do bodu, že za 3 měsíce už to bude boží. Dobrý den, je špatný na masáž podkožky kofeinový komplex G. Vrátím se k tomu, k té masáži podkožky. Jenom jsem vám chtěla říct, jo, konzistence a vytrvalost je klíč. Když se tady budeme setkávat za půl roku, mi napíšete, hele Reni, tohle nefunguje, protože si co třetí den, nebo co každý den byste měli masírovat tu hlavu, aspoň 5 minut, jo, nebo 7. 7 je taková krásná doba. Když se tady sejdeme a vy se na to vykvajznete za 3 měsíce, nestěžujte si. Spoustu lidí je takových těch wow typů zahajovačů a už nejsou ti vytrvalí dokončovači. A fakt, když dělali testy lidí, kteří vyhráli, když testovali výherce, jak se liší od ostatních lidí, oni u nich nenašli více odvahy, více síly, více prostě genetických supervlastností. Oni u nich našli tu kvalitu té vytrvalosti a trpělivosti. Takže zkuste, pátý bod, zásadní a klíčový, konzistence je klíč. Pokud prostě co tři, nastavím si to do budíku, jedu jako pila, jo? Opravdu si to zkuste a budete úplně šťastní, protože ať už máte hnědé vlasy barvené, prostě nemáte dobré konce, nemáte dlouhé vlasy a chcete je. Já třeba teďka právě dělám to, že opravdu jdu tou cestou. A hlava nehlava, jdu konzistenčně. Já už se nepídím po nových produktech, protože jsem toho vyzkoušela na té svojí cestě hromadu. Poslechla jsem si to, jak je jediné henna, je super. Jedině byla super cesta přírodní barvy. Ne, není to pro každého. Jsou ženy, které jsou šťastné černé. A já vám řeknu, já to nejsem. Takže klidně zůstaňte, ta henna stmavuje.
I když máte své přírodní vlasy, tak je to fajn, jako že jste zvyklí, zůstaňte u toho a radujte se z toho, že jste vy zrovna ten typ, kteří ty přírodní vlasy chcou pěkné. Chcete svoji barvu, zůstaňte u toho. Já svoje dcery motivuju, aby zůstaly u téhleté barvy. Ale oni jsou nádherně, oni mají hrubé obočí, krásné černé řasy, hnědé oči, oni jsou výrazné. Ale já se svým světle hnědým obočím, které je fakt jako bylo vždycky jemné, světle, řasy byly světlé, tak no vlastně ty byly tmavé, ale vždycky byly husté a tmavé, ale ty obočí a tak, obočí dělá obličej, takže to bylo vždycky velice jemné. A já fakt nejsem výrazný typ a když jsem ještě měla tmavé vlasy, tak jsem nebyla výrazný typ. Prostě ze sebe neudělám toho člověka, který jako by možná spoustu z vás dávalo, že bych mohla být. Takže já zůstávám u své světlé barvy, nejsem platinová, prostě jsem medová, jsem taková, prostě v létě budu úplně blond zase, protože mě to vždycky to sluníčko vytáhne. Ale jenom ať vám chci říct, že prostě pátý bod je prostě konzistence a je to prostě bez debat, jo. To, zapište si ty body, zapište si je někde, mějte je někde na očích, je to prostě klíč. Tak, šestý bod, absolutně žádné tepelné úpravy, což znamená nejlíp nechat uschnout, mít hlavu ráno, nebo jo, protože vy, když si to napatláte na večer, tak máte úžasné to, že si to ráno vlastně umyjete tu hlavu. A boží je to, že vlastně můžete použít fén, ale vlažný nebo studený vzduch. Trošku vám to vlastně se natáhne ta doba sušení zhruba o polovinu až jednou tolik, ale nelitujte toho, je lepší, když si tu hlavu fénujete, prostě já si kupuju fény vždycky zásadně studeným vzduchem. Hele, nehledejte komplikovaný fén, nehledejte fén s nějakým speciálním vzduchem, upravovanou ionizovanou vrstvou, ultračerveným, ničím. Prostě si kupte fén, který má studený a vlažný vzduch a jste cajk. Takže žádné tepelné úpravy znamená absolutně žádné žehlení. Absolutně prostě, já si netroufnu na své vlasy absolutně dát nic teplého, ani vlastně horkou vodu. Bacha. Ta voda do toho patří taky. Jestli milujete, že se prostě sprchujete, tak si nikdy nepouštějte horkou vodu na vlasy. Opravdu to velmi silně ovlivňujete. Tak, další věc je to, co už znáte. To znamená, šestka byla žádné tepelné úpravy. Sedmička je, že žádnou chemickou kosmetiku. Ani na obličej, ani na vlasy. To je úplně to nejdůležitější, co vlastně těm vlasům uděláte. Proč? Vy ty vlasy, ty chemické věci vypadají strašně fajn. Já mám kámošky, které mi vždycky říkaly, ty tvoje vlasy, jako no, ono to není úplně boží, protože ty tvoje vlasy nevypadají tak, jak moje. Ale nikdy ji nevyrostly, vždycky je měla víc krepaté a prostě ale stylingově vypadaly super. Je to proto, protože chemické vlasy, chlapechické značky vypadají nahoře huj, dole fuj. Oni vám udělají rychlý efekt, takový, na který je západní svět zvyklý a západní svět je super. Ale nikdy, vždycky vám zalepí vlas, nedostanou se tam vůbec ty živiny. Prosím vás, jestli si myjete chemickýma šamponama a i ty, které mají 10%, 90% přírodní a 10% chemický, jsou chemický. Já jsem vám vyjmenovala na začátku vlasy značky, které bych doporučila. Takže Soapory velmi ctím, velmi zbožňuju. Mám ráda opravdu a je velmi dobrá cenově. Jo? Mám ráda Kady, jo? Tam taky nějaká chemie je, ale není toho tolik. A chci vám říct, že pokud používáte chemické, prostě rádoby přírodní, anebo prostě totálně chemické přípravky od kadeřníka, který vám chemickýma barvama barví vlasy, tak vůbec do tady tohoto videa nechoďte. Vůbec nemusíte nic zkoušet, protože ona vám zalepí i pokožku, která je právě důležitá pro průnik těch vitaminů a všeho prostě, co potřebujete. Jo? Takže, hele, bod 8 je zásadně 100% přírodní nebo 99% kosmetika. Kady, Soapory, fakt je jich málo, ale prostě dají se najít. Jsou tady tuhé šampony z Indians. Indians Henna prodává tuhé šampony.
Kady má dokonce prášek, kterým si umyjete vlasy. Já tam dojdu, ještě tam nejsem. Doporučuji, kdo fakt chce zkusit úplně jako ultra přírodu, zkuste marocký jíl. Já jsem si vždycky koupila marocký jíl z takové jedné firmy, teď si nemůžu vzpomenout. A ona vám vyjede na Z. Pamatuju si, že byla na Z. A já jsem se tím majorockým jílem prostě tu hlavu myla. Neskoušejte mouku, mouka vysušuje, žitná mouka vysušuje. Marocký jíl je ten strop, který je nejlepší. Jo? Neucpáváte tu pokožku, o kterou nejvíce jde. Jo? Nejvíce vám jde o tu pokožku. Takže prostě soapory je, nevěřím Hristýně, protože ty v těch 2% musí mít nějaké chemické parfémy. Nebo něco, které se nemusí dokládat, myslím, že 2% látky, která tam není 2%, a ono se to dá různě obejít ještě, aby to bylo více procent, tak nemusíte dokládat. Takže za mě, můj osobní názor, absolutně miluju soapory, absolutně miluju kády a absolutně miluju třeba ten tuhý šampon Indians, ten jsem ještě neskoušela, ale vím od kámošek, že je naprosto boží. Já ty tuhé šampony chci začít zkoušet, ale pro mě je ten marocký jíl od Zajra, nevím, nějak takové marocké jméno, Zafir Cosmetic, nevím už, ráda bych vám toto napsala. Marocký jíl určitě zkuste, jo? Ale já jsem spokojená s kády s růžovou řadou. Další věc, devítka, naprosto důležitá věc je tvorba železa. Takže co myslíte, že bude v devátém kroku? Devátý krok je pít, prosím vás, zásadně červenou řepu a pít kopřivový čaj. Každý den si odšťavňuju mrkev s červenou řepou, abych čistila játra, které potom dělají tenké vlasy. Jo, když máte zatížená játra, potřebujete opravdu hodně často pít červenou řepu. Dejte si třeba 3 týdny každý den a 14 dní nechte tělu, aby trošku spočlo, a zase 3 týdny každý den. Dělejte to fakt, ještě když jste žena a máte menstruaci, tak je to o to víc důležité. Červená řepa, smrkví, můžete si tam dát jabko maximálně, jedno, jo? Jestli vám to fakt hodně nechutná. Já si do toho občas přidám trošku zázvoru, ale nemíchejte to s citrusy, i když vitamin C je stěžejní, to železo je prostě klíčem. Tak železo potřebujete, zásadně pijte kopřivový čaj. U kopřivového čaje je důležité rovněž dodržet 3 týdny ano, 3 týdny ne. 3 týdny ano, 3 týdny ne. Fakt se snažte, protože zejména, když budete pít ten kopřivový čaj a budete pít i tu kopřivu, budete mít neskutečně moc železa. Já jsem vegetariánka, téměř veganka, opravdu jsem výjimečně, když si dávám kapučino, tak si dám ještě mlíko občas. Občas tady zbyde sýr po holkách, takže jíme prostě občas sýry, ale jako všichni si myslí, že jíme prostě vegetariáni, že nemají železo. Doplňujte ho červenou řepou z mrkví. Opravdu jako je to jiné, když to odšťavníte, tak to je driák, jo. Když to neodšťavníte, tak to není driák, a když to neodšťavníte, tak si to rozmixujte a předseďte si to. Ale není to stejné, když si dáte třeba řepné risotto nebo řepnou pomazánku, není to stejné. Fakt je třeba to odštěvnit, říkám to tady schválně, protože spoustu lidí se tenhle krok bude snažit obejít. Vy odštěvňovač můžete koupit úplně levný v Lidlu, můžete ho koupit fakt za dobré prachy a je to šnekový odštěvňovač. Můžete koupit odštěvňovač, který je a ten je taky dost kvalitní, a to je ta řada, teď si nespomenu. Ale máte to na naší stránce online kurzu 21-denní odšťavňující výzva v online kurzech a na rituályomlazení.cz, a tam dole, když pojedete dolů pod tu výzvu, tak tam uvidíte vlastně ty stroje, které tam doporučujeme na to odšťavnění, a jsou za babku. Jo? Takže žádné výmluvy, opravdu vám nebude stačit ten kopřivový čaj. On nemá tu sílu jako ta řepa, a ta řepa čistí játra. A potom i ledviny, jo? To bude prostě balíček, to je 10, mých 10 top strop. Takže vůbec se nebojte k tomu, abyste prostě jako byli geniální. A teď pozor, 10. krok, přátelé. 10. krok je homeopatikum.
Ahoj, desátý krok je homeopatikum na hustý růst vlasů. A jsou to dvě homeopatika, které vám dneska řeknu. Když to zapojíte třikrát denně dvě tablety, vyhojí se vám to a pokud máte opravdu velké problémy s vlasovou pokožkou i s vlasama celkově dlouhodobě, tak bych vám ráda doporučila dvě homeopatika. První je Acidum Fosforicum AKH. Hned vám řeknu, kde to seženete. Acidum Fosforicum AKH. A druhý je tady Kalium Fosforicum AKH. Jo. Toto je úplně to nejdůležitější, to jsou dvě nejdůležitější homeopatika. Kalium Fosforicum. Fosforicum se píše PH. Kalium Fosforicum AKH a Acidum Fosforicum AKH. Dvě homeopatika. Jak na vypadávání vlasů, tak na hustší růst a rychlejší růst vlasů. Je to dar od našeho homeopata, od pana Fesíka. Vy to koupíte na AKH, jako Akademie klasické homeopatie, e-shop.cz. Navolíte si, minimálně si kupte tři kousky. Tři kousky jsou minimum. Já si myslím, já bych vám doporučila, pokud fakt chcete to rozjet pořádně, tak bych vám to doporučila jíst klidně pětkrát denně dvě tabletky. A jíst to zhruba 3-4 měsíce. Jo? Homeopatikum vám neudělá celou tu parádu, ale ono se snaží identifikovat. Říká se o homeopatii, moje zkušenost to je, o homeopatii se říká, že ono senzoruje celé tělo a duši, vlastně programy, které vám to spouští, které bohužel vytvořily program, že vám nerostou silné, husté vlasy. A za mě Kalium Fosforicum, já si ho jdu dneska objednat, je to na tom akhshop.cz. A pozor, u nás stále platí, domluvili jsme se na rok, takže od října, to bude zase do října, je to rok, máme 7% slevu u našeho pana homeopata, který nám dal 7% slevu. Takže jak si to naberete, abo jste ve košíku, neplaťte to ještě, a dole máte napsané dárkový poukaz. A do toho políčka si napište dokupy rituály omlazení. Automaticky dáte, potvrdíte ten kód, jo, tam je potvrdit, takže potvrdí, odešlete ten kód a ten automaticky z ničeho nic se přepočítá ta platba a odečte se těch 7%, jo. Takže Kalium Fosforicum AKH a Acidum Fosforicum AKH, tyhle ty dvě homeopatika minimálně zkuste půl roku. Já vám garantuju, že jako mě to vrátilo vlasy po porodu. Tohle a tohle. Já jsem ještě nevěděla spoustu věcí, ale věděla jsem od Aziatek, že prostě masáž je král. A hlavně, když byste se podívali na online kurz Péče o pleť z Bali, tak vlastně z Javy, Javská indonéská masáž. To je speciální vlastně masáž, kterou používají na Bali v péči o pleť. A tam byste se dozvěděli v tom online kurzu, že jako oni, já vím z Thajska, že oni jsou zvyklí se masírovat třeba jako prostě hodinu. Jo? Oni přijdou domů z práce a masírují si hlavu. Pro ně je ta hlava klíčová. Hlavně, aby oni omladili celý obličej, tak je hlava klíčová. Proto vám tak moc doporučuji ten náš tachyonizovaný hřeben. Protože já jsem jedla jenom homeopatika. Já si myslím, že jsem nahrávala i video. A vlastně masírovala jsem si ty vlasy a oni padaly po tom porodu. Samozřejmě, že já jsem měla celiaky a covid, jo, v těhotenství, takže já jsem fakt jako ty potřebovala, protože nevím, jestli víte, že celiaky vám odvádí B12 železo, že vám úplně rapidně klesne prostě stav železa a já jsem ho vlastně doplnila tady těma dvěma věcma vlastně, že jsem jedla a to příčinu prostě začalo to léčit všechno toto, nebo léčit, harmonizovalo to tělo. A potom do toho jsem ještě masírovala tu hlavu. Tak proto vám říkám, že mě to jako neskutečně tehdy nahodilo ty vlasy. Ale nevěděla jsem o vlasech to, co vím teď. Nevěděla jsem vůbec, že ten rozmarinový olej je prostě tak klíčový, že už nejdou spravit prostě roztřepené konečky, to víte. To teď prostě je úplně status quo. Ale dalo mi to neskutečně moc v tom, že já jsem teda neuměla pečovat o ty moje vlasy.
jo. Ještě zničená tím sluníčkem a plaváním, neustálým plaváním pod vodou. Já jsem prostě byla 200% pod vodou prostě ze svého času. Já vůbec tak, já se párkrát nadýchnu, ale většinou jsem prostě fakt dolů pod vodou. Takže teď už asi ze Siri to tak není, že jo, ale byla jsem a jako opravdu ty vlasy, které vidíte na videích, vůbec nebyly fajn, protože oni sice tady nahoře byly fajn, ale potom, jak už jsem vlastně cestovala a byla jsem pořád pod tou vodou, slanou vodou, jo, tak to sůl a sluníčko je úplný driák. Takže tohle jsem neuměla a to je to, co vím teď, prostě naprostý elixír na vlasy, který si můžete namíchat. A máte 10 kroků, které když dodržíte, já vám garantuju, já vám to úplně podepisuju, že budete mi psát prostě za 3 měsíce, za 5 roku, prosím, udělejte to pro mě, napište mi, kolik vám vyrostlo vlasů, ale udělejte a dodržte opravdu 10 těchto kroků. Já bych vám, a já si je opravdu napíšu, tohle video si uložte, normálně si ho prostě spouštějte, když polevíte, tak si ho normálně puste, nebo si, já bych byla velmi ráda, kdybyste si vedli deník, kdybyste si udělali opravdu můj vlasový deník, já si ho můžu vést taky teď, takže já můžu si ho vést s váma. Budeme mít aplikaci Syria, to znamená, budeme mít aplikaci pro rituály omlazení. Syria se bude jmenovat ta apka, kde budeme mít možnost takových deníčků a takových zapisování, takže budeme si ty deníčky vést. A chtěla jsem vám říct, že si můžete i do vašeho prostě deníku psát významné věci a naplánovat si vlastně každý den, kdy si budete ty vlasy masírovat. Já si dávám budíka, masáž vlasů, jo. Já teď s těma 3 dětma taky nemám jako tolik času, takže opravdu, prosím vás, tenhle ten hřeben, no mám, jestli jste se dívali na včerejší storyčka, tak mám hřeben, který vlastně jsem rozbila a já si ho vozím v autě, protože polovinu toho hřebenu stále mám, takže to jsou moje cestovní věci, ty, které jsou rozbité, tak jsou cestovní a celé věci vlastně v téhleté kráse a nádheře používám prostě tak doma. To je jenom prostě věc, která jako fakt nemusíte sledovat miliony blogerek, tak jsem to udělala teďka. Absolutně jsem koukala na ty blondýnky odbarvené, které si absolutně zregenerovaly vlasy tím rozmarinovým olejem. Spoustu zajímavých rad jsem viděla o té růži, spoustu blogerek opravdu potvrdilo ten hydratační efekt, spoustu blogerek potvrdilo protipoškozený a napoškozené vlasy. Slaměnka, která buduje ochranu. Potom jsem viděla vlastně hlavně účinek toho rozmarinu, který taky jako jede jako drak a levandule na prostě na pokožku a na všechno. A toto, co si namícháte, je právě dobré i pro pokožku a toto, co si namícháte, je právě dobré i pro kořínky, i pro konečky. Jo, to je prostě balzám a elixír, který jako je celkově jako absolutně funkční, ještě s těma vlasama, s tím aloe. To je prostě naprostá geniální bomba a já vám to teďka, jak vypnu video, všechno napíšu, ty odkazy, které můžete prostě koupit. Nezapomeňte na ty homeopatika, že si je můžete koupit na tom jejich e-shopu akhshop.cz. Přidat předtím, než zaplatíte, objeví se kolonka dárkový poukaz. Do toho napíšete rituály omlazení dokupy, jo, dokupy. Je jedno, jestli velkým nebo malým, na hlavně ne háčky, čárky, normálně rituály omlazení s krátkým někým. A je to jako souhra věcí, které zkuste si opravdu od teďka odšťavňovat tu řepu, i když vám nechutná, protože ona vám udělá to nejvíc, ona opravdu poléčí kořeny, rodové linie, ona čistí energetické dráhy, ona čistí krev, ona vám, protože my to všecko, ty věci, které nám brání tady dostat ty živiny, tak jsou všechno v krvi. A kopřiva i řepa vám bude neskutečně prostě čistit krev. Takže za mě, já jako tohleto video je poslední, protože já jsem všecko prostudovala a došla jsem do bodu, kdy jsem si fakt řekla, jakože masáž je král a tenhle ten elixír a prostě pár dalších věcí, že potřebuji hodně železa, aby ty vlasy rostly, aby byly silné.
potřebuju opravdu pravidelnost a to, ta konzistence, to je ten bod 5, který jsem vám řekla. Jestli někdo můžete sepsat ty body a poslat mi je, uděláte velkou službu pro nás všechny, protože já tady do popisu videa pod všechny ty produkty to nakopíruju. A jestli někdo uděláte se mnou ten vlasový deník, tak budu za vás úplně šťastná. Pošlu vám odkazy, protože někdy jsou, třeba na Bebitu jsou některé věci dvojí, trojí a vy nebudete vědět, jako co tam patří. Ještě jsem se chtěla vrátit k dotazu, který tady vznesli jste. Teď je prostor na dotazy, takže pokud máte nějaké dotazy, tak určitě mi řekněte. A já se vrátím k tomu, jak masírovat nebo jak udělat peeling pokožky. Hele, masírovat pokožku kávou je v pořádku, pokud máte skutečnou kávu. Pokud máte už zase nějaký produkt, který obsahuje kávu a je to nějaký jako extrakt z něčeho, tak vám upřímně řeknu, že já tomu nevěřím. Já už jsem se opravdu, proto si já míchám vlastní elixír, protože mám 100% kvalitní oleje z Bevitu a oleje z našeho hrnu, které jsou prostě úplně unikátní. Jo? To jsou prostě opravdu produkty wow. A je to 100% kvalitní lisové věci, nádherné věci prostě. A to je pro mě úplně bomba, jo. Když bych vám řekla, že můžete si koupit třeba něco od někoho už umíchaného, tak může to být 100% super, 100% přírodní, ale nevíte, jak vysokou kvalitu těch olejů použili. A to je pro mě třeba klíčové, jo. Takže to je další věc. Já třeba fakt zbožňuju i tu Soaporii. Tady jsem vám chtěla ukázat ještě mého pomocníka. Ze Soaporie jsem si koupila rozmarinovou vodu, kterou používám každé ráno, protože já se ráno třeba někdy probudím, když si neolejuju vlasy, tak se probudím a mám ty vlasy udělané tak, že mi třeba stojí nebo tak, a já si vlastně udělám dvě v jednom a ten rozmarín si tam ještě posprejuju, jo, a prostě trošku si to vmasíruju a je to voda, to znamená, ta mi nezmastí a můžu, mám krásné vlasy, jako vím, že ukořínkuje ten rozmarín, který mi bude stimulovat ten růst. Hele, nejsem blogerka, která má vlasy dvoumetrové, největší péči mým vlasům dalo Kády a Hena. Je to naprostý luxus, ale v momentě, kdy máte ty vlasy zkažené, tak jako jsem měla já, protože po té Heně jsem měla několik odbarvení, abych se dostala na svoji barvu a Hena to nechtěla pustit. Takže jako ty zásahy do těch vlasů byly a to prostě už neodpářete, jo. Takže na mě se ta Hena nebo Sena Cassia, kterou jsem vám dopočovala, tak se mi tam trošičku ukládala ty bylinky a trošku mi stmavovaly ty vlasy. Takže za mě já jsem musela opravdu dělat kůru, která byla citronová, takže jsem vymačkala prostě celý citron a tady k tomu elixíru, když jsem si ho natěpala na vlasy, tak jsem si tam třeba na půl hodiny před mytím hlavy, jo, můžete udělat ten elixír i tak, že si ho dáte na půl hodiny před mytím hlavy, to taky je v pořádku, nebo na hodinu, pak si tu hlavu umujete a já jsem do toho přimíchala celou tu šťávu z toho citronu a dala jsem si to hlavně na ten pruh, který byl namodralý a to dávám vlastně doteď, abych ty vlasy už neměla modré, jo. Ono to trvá, protože indigo je podle všech vlasových odborníků nemožné dostat indigo z hlavy, jo, takže bacha na to, jak si tu henu na sebe budete dávat, tak určitě nepoužívejte žádnou henu. Děkuju, Gino, jsem ráda. Nedávejte určitě nic, co obsahuje indigo, jo, jako barvu, myslím, jo. Já třeba miluju Kády, jsem měla tu popelovou blond, která byla boží, ona obsahovala indigo, ale to šlo krásně dolů, protože Kády je prostě takové. Kády nebyla ta barva, která mi udělala ten modrý pruh. To byla jiná značka, kterou jsem ale použila na vlastní blbost, která jsem potřebovala, pořád jsem měla světlý pruh tady. A já jsem ho chtěla hodně stmavit, takže jsem použila tmavou hnědou, která obsahovala indigo, abych ji neměla rezavou. Že? A tahle ta barva prostě byla pečlivá, drží perfektně a nemohlo jsem to prostě sundat z těch vlasů a nemůžu doteď. Takže jako ono to bylo, víte co, pro mě ta cesta byla cena, takže spoustu lidí, možná spoustu z vás řeknete, Renčo, stálo ti to za to prostě, a nebo začnou nadávat na henu.
Já vám upřímně řeknu, že vy máte tady na našem rituáli omlazení, máte masku, kterou máte dělanou z shikakai, senna cassia, heny, které nebarví, z kádí. Máte tam přimíchaný olej a máte tam přimíchaný vlastně aloe vera. To je taková směska, kterou si patlám na hlavu. Ale, a to je bomba, to vám udělá z vlasů vždycky, přátelé. Nejvíc fungují ajurvédské bylinky, já to prostě musím říct, proto já používám tu péči z kády. Ale v mém případě, anebo v případě někoho, kdo byste třeba hodně odbarvovali do platinová, měli tu chemku úplně obrovskou a zničené vlasy, třeba vám to fakt ten kadeřník udělal silně, tak ty kády oleje, které třeba miluju taky, a tady tuhle tu vitalitu, která nebarví normálně, tak vám ji velmi doporučuji z kády a vlastně i růžový olej. Ale používejte to raději prostě třeba 14 dní po odbarvení, aby vám to nestmavovalo. Jestli máte ty vlasy jako zničené, tak je první opečovávejte olejem a nějakýma maskama, než dojdete do toho druhého bodu, který bude prostě tady tyhle ty oleje. Jo? Takže to jenom jsem vám chtěla říct, protože kády má perfektní věci a já fakt, kéž bych mohla vám udělat spolupráci, my o tom jednáme, protože já, jestli fakt dám ruku do ohně za nějakou značku, je to kády. Nebudu vám lhát, nejvíc péče vám udělá senna cassia napatlaná s olejem na hlavu na 30 minut nebo na 2 hodiny, na 3, záleží podle toho, jak máte světlou, tmavou barvu. A určitě to ale používejte ty práškové ajurvédské bylinky až po 14 dnech po odbarvení, protože oni, tak jak my, můžou prostě se zanášet a můžou trošičku ty vlasy tmavnout. Takže prášky bych doporučila později a fakt tyhle vlasy hodně hýčkat, hodně o ně pečovat, prostě uvidíte, že fakt ta konzistence, ten pátý bod prostě bude klíčový.